Tak, já jsem udělala trošku rachůtek, protože tady kočičky vylejzaly z úkrytu a když jsem tady vešla, tak jsem taky jako rozrazila dveře a máme tady papouška. Máme tady papouška nádherného, krásného papí. Půjdi za mnou, čekáš jídlo, čekáš ti papáníčko, pojď za mnou. Ahoj, já jsem to tady vyrušila. Vyrušila jsem to zvířátko. A nahoru vyskočila kočička Simonka. Sabinka bude v boudičce, to je jistý. No a papoušek vás zdraví. Je to felové pozitivní kocourek, krásný pašáček, který pochází z Kladenska. Do útulku přišel ve velmi vážném zdravotním stavu. Měl rozštěpeřenou srst, schnilý zoubky, vyrouzu jako blázen. A na Kladensku ho krmili moc hodné tety, které si poté všimly. On tam dělá blbosti, on tam škrábe, on to tam rozškrábe vevnitř. Krásného papouška, krmila moc hodná teta, on tam někdy přišel, někdy nepřišel. Nakonec tedy přišel ve stavu, v kterém už jsem vám zmínila, že na tom nebyl dobře. Opravdu, když si dohledáte v útulkové historii jeho zprávičky, tak uvidíte, jak on vypadal. Probiotika teta sypala, viď? No vem si. Tak, papiku. No jo, tak prý ne. Tak a máme zase smůlu, kocourek odešel, třeba se na nás přijde podívat. A já jsem chtěla říct, že jsme si prošli velkou cestou, kdy na karanténě mu byly nakonec zrevidovány zoubky, ale když už jsme měli tu revizi připravenou, tak se přihnal střevní bakteriální problém. Nakonec se podařilo, šel tady bydlet do výběhu dvojky pro felové pozitivní kočičky. No a pak jsme řešili oslabeníčko a teď při poslední krevní zkoušce, protože jsme zjistili ještě zkoušku krevní před tou poslední, tam, že měl zvýšené jaterní hodnoty lehce a teď se to trošičku ještě snížilo, má to překročený tu hranici, ale už to má lepší, než to měl, takže takovýhle záležitosti. Jinak je to krásný kocourek, který vás zdraví a který by mohl odejít do nového domova v bytových podmínkách, buď k felvkové kočičce, anebo sám, a nebo ke zvířátku jiného zvířecího druhu, než je kočička, protože co se týče felvky, fivky a tady těhle zlobivých onemocnění, tak ty se týkají jenom kočiček nebo šelom kočkovitých. Takže přátelé, vidíme jenom nožičky, tak to asi ukončíme. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.